Jsme nad zemí Sapor. Jsme na Balkáně. Přesněji v Bosně. První skupina, ta je teďka v jeskyních. Oba hledají pokračování. Máte už dva mosta. Ještě dva mosta. Návrat z jeskyně. Už nikdy. Nikdy. To byla hrozná díla. Přežili jsme, fotky máme, je to dobrý, nebyl jsem na koncu. Je to v prdě. Já jsem to nestih. Vůbec nemyslí. Neprostupná džungle. Chceš mačetu prosekat se pavučinama? To má vážně růst. Naši to musí fungovat. Jsme tady teď objevili obrovskou jeskyni, ještě jsme v ní nebyli, tam je někde ve svahu. Tam obrovská vyvračka, z toho se valí ta voda, valí voda. A Absalon to předpokládal, ale nebyl tady, škoda. Kdyby tady byl, tak už je tady Absalonovy jeskyně. Až na nás to čekalo a my tam teď stoupíme a budeme kráčet 40 km obrovskou jeskyní. Krápníky jak stromy, záclony, jak opona Národního divadla. No,
Děkuji. Děkuji. Děkuji.